jak umožená čelivcová rukavice na tvář urozené ženy. Takže přijde soubor Marta a Rasputin Vest, který nenechá kladný ani mě, ani vás. A já již jdu do předsálí, abych pochutnal zválné tóny, které by mě zde nutili k tanci a zbytečně bych ujídal pozornost zpěvač. Takže mi děkujeme za úvod. Samozřejmě opět Marta byla jedna jako zpěvačka. Ona to byla, už je to taková tradice prostě, no. Pro ně je Marta zpěvačkou. On si ji vysílá, tak to prostě má. Jo, zasněte nějak, šupy to. Jo. A vypne se to. Takže ty... Jo, oni bubeníci se ještě neslyšeli, teda jedna věc taková, no. Takže by se chtěli dát poslechu. A další věcí je píseň Vítina, je to o přírodě. Aktuální hlavně na podzim. No vlastně ne, celý rok. Thank you.
posíláme pohádku. We'll be right back.
Thank you.